Když jste uvážili nastoupit společnou cestu životem a pevně se rozhodli uzavřít manželství a vzhledem k tomu, že vám není známa žádná překážka tohoto sňatku, žádám vás, ženichu, pane Aleši Macháčku, o vyjádření, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Michaelou Pavelkovou. Ano. Pravdu? Ano. Děkuji vám. A vás, nevěsto, slečno Michaelo Pavelková, zda i vy dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným ženichem, panem Alešem Macháčkem. Ano, ano. No, pod pantofel s ním. Ne, to ne, až pak. Poněvadž jste tímto souhlasným projevem své vůle splnili všechny podmínky, které požaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, beru na vědomí, že budete od dnešního dne užívat společné příjmení Macháček Macháčková a prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. V upomínku na dnešní den a jako symbol vašeho soužití prosím, abyste si navzájem vyměnili snubní prsteny a dali první manželské políbení. Ať vám připomínají sliby a naděje, se kterými do manželství vstupujete. Nechť vám ale připomínají i povinnosti, které vám zároveň manželský svazek ukládá. Dlouho vydržet pro fotografii. Vydržet. When wrong will you scold me? When lost will you find?